Dolejšance. Jan Dolejšal se rovněž na Kladně utvořil nový osobní rekord 7730 bodů, které disciplíny mu k tomu dnes nejvíce napomohly. Disk, tyč, zmršil jsem oštěp, 15 jsem doběh, překy nepovedený, to shrnutí prvního dne. K tomu disku trénujete, vy jste skvělý diskař, trénujete disk nějak speciálně nebo jste takhle od přírody? No ani to netrénuju, já jsem takový natura. Ne, dělám si srandu. Trénujeme to docela dost, ale nějak jsem si v tom našel cit a jsem schopný házet, myslím, že kdykoliv 46 metrů, tak z toho se dá docela dobře těšit, jako Mára má oštěp, tak já mám disk. Vašeho konkurenta, ale zároveň kamaráda Marka jsme se ptali, kde bude závodit příště, 10 bojů, říkal, že na Evropě. Vy nemáte tímto limit, ale budete se ještě někde pokoušet, nebo už to zatracujete, tuto šanci? Uvidíme podle toho, jak na tom budu. Otázkou bude Ratingen, ale to ještě nebudu určitě v pohodě, protože jsem takový po tenhle měsíci zatavený. A možná až na podzim třeba Talanc. Přesto není skvělý osobní rekord, takže gratulujeme. Děkuju.